Hradec Karlovy Vary jste porazili 7-4, ty jsi přispěl jedním gólem, tak jaké jsou pocity po zápase? Tak výborně jsme začali, první třetina od nás byla výborná, ale ta druhá už od nás byla špatná, nekvalitní, po ní jsme si něco řekli a takovýhle zápas se nám někdy po takovýchhle chybách nemusí vyplatit, ale my jsme rádi, že bereme 3 body a to je pro nás to nejdůležitější. Na svůj první gol v extralize se čekalo 111 zápasů, tak neříkal jsi, že to snad nikdy nepřijde už? No tak občas už jsem tam nějaký šance měl na to a jako říkal jsem si, kdy už to přijde, jsem rád, že to zrovna přišlo dneska, protože Ondra Rohlík mě právě říkal před zápasem, když jsme zrovna nastupovali, dneska to cítím, dneska dáš gol, tak jsem rád, že to takhle vyšlo a budu muset říct Ondra, že to říká častěji. Jak bys tu akci popsala, jaké byly pocity, když skončil puk v síti? Tak kousi to tam výborně omet, Zohy na to jel a viděl jsem, že mi to pouští, já jsem na ten puk sjel a jenom jsem se snažil dostat na prostředek. A pak už jsem zjistil, že jsem nějak blízko brankáři, tak jsem to tam švihnul prostě a nevím, bylo to něco neskutečného, kdy vlastně já jsem úplně zkameněl a nevěděl jsem, co mám dělat popravdě. Bylo to ještě o to lepší pocit, že to bylo před domácími fanoušky, když jsi vlastně odchovanec Pardubic? Určitě, tady jsem právě vyrůstal, je to pro mě něco neskutečného a doufám, že ty goly budou přibývat. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.